Jak jsem psal, třetí box 18, 26, 18, 25, 40. Jdeme na třetí box. Druhý box byl trochu slabší. Jersey karta Supermano. První box tam byly snad na těch základních šňováci. V druhém byl zase Jack Eichel na tom. A na té kartě to wire photo. Tak jo, třetí box rozbaluju. Je to teda číslo 285, 48086. Tak, třetí box. Ale tam najdeme něco zajímavého. Ještě tam nebyla žádná ta Redemption. Tak jak to bývá. Jerry Curry, Johansen, Sidney Crosby, Upper Deck Portfolio, Rookie Phenoms, Jean-François Berube. Tady trošku zaostřím tak. New York Islanders, Harmonic, Eclair, Perel, Klingberg. Čusakik, Ryan O'Reilly, Molson, Galčeňák. Rookie Phenom Wire Photo, je to Oscar Lindberg. Pro Columbus, New York Rangers, pardon, New York Rangers, Oscar Lindberg. Pro New York Rangers. Tyler Ennis, Cody Crawford, Phil Kessel. Glenn Hall, Jake Allen, Pekarine, Andy Klunkvist, Rookie Phenom, Artemi Panarin pro Chicago. Určitě potěší. A pro portfolio Rookie Phenom, Artemi Panarin. Bergeron, Tomáš Hertl, Jordan Eberle. Corey Schneider, Jerome Iginla, Patrick Sharp, tady wire photo, Guy Lafleur pro Montreal. David Pastrňák na řadovce, inženýr Tomáš Plekanec, Tyler Bozak. Ryan Nugent-Hopkins, Niklas Lindström, Adam Henrik, a tady je Rookie Phenom Wire Photo, Mike McCarron. To myslím, že už jsme měli, jo, to jsme měli tu podepsanou, tady je obyčejná ještě pro Montreal, Rookie Phenom Wire Photo, pro Montreal Canadiens, Mike McCarron. Rudoty, Tukaras, Tory Krug, Jordan Stahl. Mike Hoffman, Gabriel Landeskog, P.K. Subban. Tak tady Rookie Phenom pro Minnesota a je to Christoph Berči. Radim Vrbata, Jeff Skinner, Jaden Schwartz, James Reimer. Healers, Leach, Bobrovsky, Zuccarello. Wire Photos, Taylor Hall pro Edmonton. Taylor Hall pro Edmonton, Wire Photos.
Dustin Vyfuglien, Siokinen, Tyvi Hamilton. Mark Stone, Bobby Ryan, Arnold Blatt, Ryan Miller. Shell Theodore, Rookie Phenoms pro Anaheim. Media Writer, Nyquist, Carter. Logan Riley, McDonald, Gillies, Theus. A tady Upper Deck Portfolio Rookie Phenoms, je to ten Color Art Max Domi. Max Domi, povedený hit, Rick Nash, Ryan Sutter, Rick Carlson. Tak, tady je hit, tady je jersey karta, Vladimír Tarasenko. Tak to přehodím, máme tady nějaký Zach Parise, Jonathan Huberdo, James Faramsdijk, tady Kuba Voráček. A je to teda Upper Deck Portfolio Profiles Dual Materials, je to Noah Hanifin pro Carolinu, krásný dvě barvy, Upper Deck Portfolio Profiles Dual Materials, Noah Hanifin pro Carolina Hurricanes. Tak, první hit máme za sebou, ještě nás čeká podpisovka. Tak, Alex Ovečkin, Tyler Seguin, Pavel Bure, Jusse Saros, tak Rookie Phenoms pro Nashville, Jusse Saros, Brassard, Andersen, Spezza, Ryder. Pavel Dacio, Kuzněcov, Kopitár, tady zase ta Color Art, Morgan Riley pro Toronto. Vatanen, Verstič, Harvey, Sedin. Kostibier, Bobby Clark, David Krejčí na řadovce, Victor Hedman, tady Rookie Phenoms, Robbie Fabry pro St. Louis Blues, Martin Hanzal, Michael Camilleri, Horvat. Tomáš Tatar, Bukstedt, Leflair, Goodrow a tady první Upper Deck Portfolio Black and White Art Autograph Redemption, je to podepsaná ruky pětka, musím potom mrknout, číslo 5 XRC ruky Black and White Art Autograph Redemption. Tak první Redemption tady z toho caseu. Laine Simons, Steven Stamkos, Mikko Koivu. A teď nevím, jestli ta Redemption, když je podepsaná, jestli je počítaná jako ten podepsaný hit, nebo není. No, no uvidíme, máme ještě pár balíčků, jak uvidíme. Martin Jones, Mark Messier, Mario Lemieux, Rookie Fenovire Photos, je to Nick Shore pro Los Angeles Kings. Nick Shore, Rookie Fenovire Photo. Ben Bishop, Joe Thornton, Ristolainen, Mike Smith. Joe Pavelski, Marc-André Fleury, Niklas Backstrom, Rookie Phenom, Jared McCann pro Vancouver Canucks. Jan Dubnik, Patrick Kane, Brandon Saad, Eric Johnson. Poslední čtyři balíčky.
Uvidíme, jestli ten podpis byl počítaný tak nebo tak. Justin Fault, Jonathan Quick, Alexander Barkov, Andrew Ladd, tak tady Wire Photo, je to teda Corey, jo, Corey Schneider, jo, Devils, Wire Photo, Peťa Mrázek na řadovce, Mike Ribeiro, Ennošen, poslední tři balíčky. Ryan Kessler, Max Pacioretty, Jirka Hudler, Bobby Orr, Rookie Phenoms, je to Laurent Dauphin pro Arizonu, James Neal, Patrick Marleau, Mark Giordano. Poslední dva balíčky, podpis zatím nic, možná je teda počítaná ta Rookie Redemption. Tak, McInnes, Kučerov, Adlamov, Gilmour, tady Rookie Phenom Wire Photos, Nikolaj Lers pro Winnipeg, Brad Barnes, Justin Williams, Kyle Poso, tady to je ten balíček prázdnej, poslední balíček, a teď teda jestli ta Redemption je počítaná jako podpis, většinou by se do toho nemělo počítat, si myslím, ale Erik Stahl, Corey Perry, Volčino, a tady ještě John Tavares, Black and White, Art Card pro New York Islanders. Já to rychle dojedu, Roberto Luongo, Ekman Larsson, Hayes, Nilsson. Tak, já se za vám za chvilku přihlásím, to bylo všechno, zatím čau.